Posloucháte Total Film Podcast. Total Week je pravidelné týdenní shrnutí a komentář novinek ze světa filmu a televize, které by vám neměly uniknout. Připravuje Martin Mažáry. Léto je v plném proudu a s ním i prázdninový režim našeho pravidelného shrnutí filmových a televizních novinek. Za ty dva týdny nejen, že proběhla party s Russellem Crowem v Karlových Varech, zajímavých novinek se sešlo hned několik, včetně jedné zcela zásadní, která otřese Hollywoodem v základech. The Hollywood film industry is facing an indefinite shutdown as actors vote unanimously to join the writers' strike, which is now in its 73rd day. Dokud stávkovali scénáristé, byla to ještě sranda. Stačilo psát si potají do šuplíku, případně roztáčet již dopsané projekty a u nich zakazovat Ryanu Reynoldsi improvizovat. Tento týden ve středu nicméně vypršel posunutý termín, do kterého se herecké odbory vedené Fran Drescher, představitelkou Chůvy k pohledání, měly dohodnout se zástupci producentů. Nedohodli. Už i herců. Teď už fakt. Pro kinematografii tak bez jakéhokoliv přehánění nastává historický moment. Již tak dost zasekaná výroba v továrně na sny se totiž na neurčito zadírá úplně. Herců je totiž 10x víc než scénáristů, jsou více vidět a točit bez nich jednoduše nelze. Součástí sdružení jsou i velké hvězdy, ty v něm ale slouží spíš jako opora méně známým tvářím, které k přežití obvykle potřebují hned několik zaměstnání. Kromě spravedlivějších odměn herci, podobně jako scénáristé, považují i regulaci umělé inteligence ve výrobě filmů. Souběžná stávka scénáristů a herců Hollywood naposledy potkala v 60. letech, ještě za Ronalda Reagana. Tentokrát je situace nicméně podstatně vyhrocenější a výzvy pro celý průmysl závažnější. Bude tedy velmi zajímavé sledovat, jak dlouho bude patová situace trvat, jakým způsobem se americká kinematografie promění a co všechno na nás čeká na druhé straně tohohle marastu. Nevyhnutelné odsuny v podstatě všech roztočených filmů a seriálů, na které se aktuálně těšíte, budou teprve začátek. U pochmurných novinek ještě zůstaňme. Pětidenní komiksový a popkulturní event Comic-Con si kvůli covidu dal dvouletou pauzu, než se vloni dohal v San Diego za přísných hygienických opatření a se značnými finančními problémy vrátil. What's going on? Hey, we're about to buy tickets for Comic-Con. T-minus 45 seconds. They sell out incredibly fast, but as long as one of us gets good in... Good Lord, this is not the time to flirt and keep it in your pants. Every year I told you wear a diaper. And I told you I get diaper rash. 15 seconds. Oh, this is it. This is it. Teprve rok na to oblíbenou akci ale stíhá další rána ohrožující její existenci. Vzhledem ke stávce herců se velká studia jako Disney, Universal nebo Sony, která tradičně na tamních panelech představovala své blížící se filmy, totiž rozhodla akci letos vynechat. Protože bez účasti hvězd by taková propagační akce nedávala velký smysl. Účastnit se letos nehodla ani Netflix, který se své novinky v posledních letech naučil představovat na vlastní online konferenci Tudum. Tím kopíruje všeobecně se rozmáhající trend, kdy se velké společnosti během lockdownu naučily vlastní online prezentace preferovat oproti nákladným fyzickým akcím s fanoušky. Comic-Con, videoherní E3 i další podobné eventy, tedy v nejbližší budoucnosti zřejmě čeká nepříjemná existenční krize. Na jejímž konci z nich možná zbyde pouhá nostalgická vzpomínka těch nejvěrnějších fanoušků. 4, 3, 2, 1, it's live! Go, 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 go! Greta Gerwig se zapsala spíš jako tvůrkyně menších, nezávislých bijáků s feministickou tématikou. Už za pár dní ale vtrhne do kin s nevyhnutelně hitovou Barbie a jak se zdá, u velkých produkcí se jí zalíbilo. Jejími dalšími projekty by se totiž měly stát několik let vyhlížené a odkládané adaptace Letopisů Narnie, které 13 let po premiéře posledního filmu chystá uvést na své obrazovky Netflix. Zatím není jasné, jestli má jít o úplný restart, nebo snad má režisérka navázat tam, kde série v roce 2010 skončila. Momentálně ale pracuje na scénářích. Fantasy tématika, bohatý svět a celkem 7 knih z pera Clive'a Staplese Lewise jí každopádně pro streamovacího giganta poskytují pořádnou porci možného obsahu. What are you all doing in the wardrobe? You wouldn't believe us if we told you so. Try me. Údajně se má počítat s rozšířeným vesmírem, čítajícím jak filmy, tak seriály. Tak doufejme, že udělají fanouškům radost.
1. duna měla 155 minut. Chystané pokračování, které se do kin podívá v listopadu, pak bude dokonce o 40 minut delší. Zevrubně, uspokojivě a bez spěchu, tak Denis Villeneuve může odvyprávět příběh první knihy a jejího hrdiny Paula Atreida. Hi, I am first name and I play character name in Dune. Hi, I'm Timothy Chalamet and I play Paul Atreides in Dune. Jeho představitel Timothée Chalamet nicméně měl podepsat s Warnery smlouvu o svém angažmá v případném třetím díle. Ten sice ještě nebyl oficiálně potvrzen a nepochybně bude záviset na finančních výsledcích nového pokračování, studiolátce z pera Franka Herberta ovšem nepochybně důvěřuje. O čemž svědčí i před pár měsíci odklepnutý seriálový spin-off o sestrách řádu Bene Gesserit. O trojce se navíc v rozhovorech zmiňoval i scénárista. A materiálu ke sfilmování knihy o Duně nabízí až. Bylo by tedy velkým překvapením, kdyby producenti uložili slibně rozjetý svět po několika málo projektech k ledu. Hi. Hi. How are you? You have questions. Yes. I had a lot of questions. I'm sure you had a lot of questions, but rest assured, we're going to answer them right now. Je to už dlouhých 10 měsíců, co Ryan Reynolds na svém YouTube oznámil návrat Hugh Jackmana do kostýmu Wolverina. Na pár dní starých fotkách z placu se nicméně ukázalo, že kostým adamantiového mutanta tentokrát bude vypadat jinak. Ale povědomně, bude vypadat přesně jako v komiksech, žlutě a přesně tak, jak si to fanoušci přáli. You actually go outside in these things? What would you prefer? Yellow spandex? Fotky dále prozrazují, že oba nezničitelní sekáči zvedou krvavou bitku, při které budou kusy Deadpoola létat vzduchem, příznačně rovnou v kulisách zborceného loga 20th Century Fox. What actually happens in our film is... Thank you, Kevin Feige. Love you, Kevin Feige. Thank you, MCU. Sebeironické vtípky na převzetí studia disneyovským molochem jsou tedy jistotou. A dokonce se začíná šuškat o tom, že zápletka filmu bude nepřímo adaptovat slavný komiks Deadpool Kills the Marvel Universe. A titulní žoldák v něm postupně rozkrájí postavy z původních foxovských filmů, než se napříč mnoho vesmírem proskáče až mezi Avengery do světa 616 a hlavní linie MCU. Oh. I'm touching myself tonight. Nasvědčuje tomu i návrat Jennifer Garner do role Elektry, kterou si naposledy zahrála v příšerném spin-offu z roku 2005. Znamená to, že Deadpool ve trojce skříží meče i s Daredevilem v podání Bena Afflecka? Můžeme jen doufat, zatím se ale zdá, že Ryan Reynolds nám hodlá splnit i divočejší přání. Doufejme, že začínající stávka herců původně plánovanou premiéru v příštím květnu nepozdrží moc. Mezi uchazeči na převzetí červené pláštěnky po Henry Cavillovi se opakovalo několik jmen. Před pár dny ale James Gunn nového představitele Supermana konečně vybral a oznámil. Stát se jim má David Koresvet, kterého si můžete pamatovat z povedeného hororu Pearl. To me it's not about the notoriety, it's about the craft. It's about showing up to work every day, you know. And for a super that can mean... I'm sorry, a what? A jeho lásku Lois Lane si má střihnout Rachel Brosnahan, známá třeba díky seriálu Domek z karet. I grew up watching Lois Lane, this incredibly talented journalist who is far from a damsel in distress. Mladá, idealistická verze Supermana, kterou James Gunn píše, produkuje i režíruje, by měla dorazit v létě 2025. Zcela přeskočit Origin se zničením Kryptonu a hodit jej do světa, ve kterém je existence superhrdinů stará známá věc. Ve filmu se tak mimo jiných herců má objevit třeba i Nathan Fillion v roli jednoho z Green Lanternů. Mezitím se stále bojuje o hlavního záporáka Lexe Luthora, o kterého se údajně tahají bráchové Alexander a Bill Skarsgårdovi. První kapitola restartovaného DC tak začíná nabírat jasnější kontury. Otázkou ovšem zůstává, jaký o něj bude komiksy unaveným publikem, navíc hojně truchlícím pro Henryho Cavilla, vlastně zájem. Trailer týdne. Sony a Apple zveřejnili první upoutávku na dlouho očekávaný projekt legendárního režiséra Ridleyho Scotta, v němž se znovu setkává s Joaquinem Phoenixem. Ten se ujme role francouzského dobyvatele Napoleona Bonaparte. We must make an example, or France will fall. What would you do if this assignment of defense was transferred to you? Studia slibují epický zážitek, jak se od režiséra Scottova kalibru dá ostatně očekávat. I promise you brilliant successes.
Svědčí o tom ale to, že film měl být původně uveden výhradně na streamu a nakonec ho uvidíme v kinech. Napoleon má být velkolepý akční epos, který popíše pohnutý vzestup a pád ikonického francouzského císaře. Má zachytit Bonapartovu neúprosnou cestu k moci prizmatem jeho návykového, nestálého vztahu s jeho jedinou opravdovou láskou Josefínou z tváří Vanessy Kirby a ukázat jeho vizionářské vojenské a politické taktiky na pozadí nejdynamičtějších praktických bitevních sekvencí, jaké kdy byly natočeny. Výsledek uvidíme 23. listopadu. I'm the first to admit when I make a mistake. I simply never do. Na co se chodilo? Money, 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 money. Letošní filmové léto je zatím k pláči. Uplynulé roky ukázaly, že koncept letního blockbusteru je přežitek a že globální publikum si na pořádnou událost do kina zajde nehledě na roční období. Přesto se studia rozhodla absurdním způsobem napakovat do několika málo týdnů celou řadu filmů, které na sobě nevyhnutelně komerčně parazitují. Ze souboje Barbie a Oppenheimera se tak stal mým i mimo fanoušky a Tom Cruise si s frfláním vydupal speciální předpremiéry nové Mission Impossible už na víkend před premiérou. Tak uvidíme, jestli se blízká na lepší komerční časy. Flash nebo nový Indiana Jones si totiž mohou nad svými výdělky leda tak zoufat. Na vině pochopitelně kromě předspaných distribučních kalendářů je i rozpačitý marketing a rozporuplné kvality obou filmů, výsledkem jsou v obou případech nicméně pořádné propadáky. Oba filmy v Americe otevřely svou cestu kiny neslavnými 60 miliony dolarů a aktuálně stagnují někde okolo čtvrt miliardy dolarů z celého světa, kde jejich tržební jízda již pomalu končí. Na podobných číslech skomírá i Pixarovka Mezi živly a kinosály nijak neoslnilo ani nové dobrodružství Transformers, které za více než měsíc od premiéry nedokázalo vydělat ani půl miliardu. Na co se podívat? Že nové Mission Impossible s podtitulem Odplata je v kinech zážitek a parádní akční jízda, to víte i bez nás. Menší samozřejmostí je, když se do českých kin dostane vydařené anime. A proto si tento týden doporučíme fantasy Suzume. Ne, Kimi. Kono atari ni. Vypráví o 17-leté dívce bojující proti přírodním katastrofám, které z ničeho nic začaly sužovat různé kouty Japonska. Aby je zastavila, musí ovšem zavřít ty správné dveře, kterými zkáza do našeho světa proudí z jiné dimenze. Tvůrce Suzume, japonský animátor, režisér a dabér Makoto Shinkai, je fandom žánru dobře známou osobností, přirovnávanou k jednomu ze zakladatelů legendárního studia Ghibli a podepsanou pod několika novodobými klasikami. Suzume servíruje divákům pořádnou divočinu. A když vidíte rozezlenou židličku sprintovat za smějícím se kocourem uprostřed rušné dálnice nebo po lanech opuštěné horské dráhy, je vám jasné, že v jiném médiu by tenhle příběh ani fungovat nemohl. Jeho osobní rovina, protkaná velkými poselstvími, ale zaujme nejen perfektně zpracovanými lokacemi, ale i tím, o jak poctivé jde dobrodružství. Co to škužitandana? Anata wa kowaku wa nai no ka? Soda-san no inai sekai ga watashi wa kowai desu. Wasureraru wake nai. Zettai ni tasuke ni iku. Aitsu wa jibun no atsukai ga zatsu nan da yo. Anta wa nanka daiji na koto o shitoru yō na ki ga suru. Okaeshi mosu! Okaeshi shimasu! Itte rasshai. Itte rasshai. Itte rasshai. Itte rasshai. A to je pro tento týden všechno. Jsme rádi, že nás posloucháte. Sledujte Total Film Podcast pro další zajímavé novinky, rozhovory i speciální obsah, který jinde nenajdete. Naslyšenou příště.